Dobrý den, vítám vás u prvního vysílání Studia for Baby, v rámci kterého vám budu představovat novinky, vychytávky a zajímavosti, které vám usnadní nebo zpříjemní váš společný život s vaším dítětem. Hned se vrhneme na první novinky od značky Tough Toys. Jak vidíte, jsou to všechno krásně barevné věci, s většinou s motivy zvířátek nebo ovoce. Hned se vrhneme na ukázku prvních. Já bych začala tímhle boxem, který vlastně má suplovat klasický box na papírové kapesníky, z kterého děti tak rádi tahají kapesníky a rozdistribuovávají všude u nás po bytech a domech. Takže tady budou mít svůj vlastní, z kterého můžou tahat nepřeberné množství zajímavých předmětů, které krásně šustí, mají hezké vzory. A myslím, že budou dobrou zábavou pro vašeho malého kutila. Tady bych se vrhnul dál na tuhle knížku, která je vlastně zajímavá tím, že tady má zrcátko, ale že má vlastně z jedné strany obrázky barevné a z druhé obrázky černobílé, nebo s použitím i nějakých menších barev, ale je tam hlavně černá a bílá, aby tam byl kontrast, což je vlastně skvělé pro malá miminka, která to dobře vnímají. Dále tady lvíček, který má hezky plastovou hřívu, takže dítě na ní může šahat. Je i takový vycpaný. To je moc hezká knížka. Dál bych chtěla ukázat tyhle kostky, které jsou nejen kostky, z kterých se takhle dá stavět věž a podobně, ale je to vlastně i zastrkování různých tvarů, což si asi pamatujeme i my z našich pokojíčků. To mělo podle mě snad každé dítě, nevím, jak historicky daleko, do které generace. Tvary jsou hezky barevné. Tady je ještě vlastně další kostka. Takže když si dítě přestane dělat tvary, zastrkávat, tak může stavět a různě tvořit. Tak. Dál tady máme ještě tyhle kostky, které jsou vlastně podobné jako ty, co jsme si ukazovali, ale k ním jsou ještě míčky. A ty jsou tady proto, že kostky mají v sobě otvory, takže dítě může se trefovat míčkem do otvoru, případně může hodit míček, tady ho teda musí trochu i zatlačit, takže se musí trochu snažit vyvinout nějakou aktivitu a tady díky vlastně skosenému dnu mu míček zpátky vypadne a může pokračovat ve hře. Míčky jsou různých barev, ale i tvarů, takže opět dítě si procvičuje hmat. Dál tu máme knížku do postýlky. Je to vlastně taková ta knížka, co se dá kolem postýlky, aby se mělo miminko na co koukat. A opět, z jedné strany barvičky, z druhé strany černobílá. Černobílá 0 až 3 měsíce, barvičky jsou od 3 měsíců. Opět je to kvůli tomu, že malá miminka lépe vnímají velký kontrast mezi tou bílou a černou. Potom tady máme takovýhle držák, hraček vlastně, který se dá připevňovat na kočárek, na autosedačku, na lehátko, prostě kamkoliv potřebujete, kde potřebujete na chvilku zabavit miminko. Opět jsou tady hezké barevné hračky, chrastící koala. Myslím, že skvělá věc na zabavení dětí. No a já se teda můžu na stranu a v neposlední řadě tady máme krásnou hrací deku barevnou. Tady je trochu vidět. Ale tu si rozebereme až v příštím videu, nebo ukážeme. Rozbalíme si ji, složíme si ji a mrkneme se na ní. No a to je vlastně pro dnešek Stuff Toys vše. Já myslím, že jsme si to tak nějak ukázali. Doufám, že se vám to líbilo. A jestli vás věci od Stuff Toys zaujaly, tak se určitě ptejte ve svých oblíbených baby shopech. Brzy nová kolekce v nich bude. Mějte se hezky. Naschledanou. No.